Sudicích obdivovali krásu výrobků ručních prací, které zhotovili členky místního klubu seniorů. A vystavujeme tady veškeré ruční práce, co jsme kdysi dělali a dělali to naše babičky. A v naší mladé generace tu máme málo, protože ti už to nedělají. Návštěvníci byli pohoštěni klasicky chlebem a solí. Některé z vystavených exponátů se dědily po generacích. Na hosty tak dýchl duch dávných časů. No, mohou tu vidět háčkované věci, vyšívané věci, jsou tady vyšívané kabelky, jsou tady vyšívané panáčci, háčkované šály a co se dalo, ještě staré vyšívky, které se vyšívaly rišelie. Co bylo jako ruční práce se dělají, tak tady jsou. Nyní je stále méně šikovných lidí, kteří svedou vyrobit tyto krásné umělecké skvosty. No, já jsem rád za to, že máme takový seniorský klub, protože to je taková hodně dobrá ukázka naší obce, že tady i seniori dobře pracují v obci. No, já si myslím, že to je hezké, ne? Že jsme něco, jako ty seniorky, když si něco dokázali, ne? Že dneska ta mládež, nevím, jestli by to dokázala. To, co jsme dokázali třeba my a ti naše babičky. No, když si jo, dneska už ne. Dneska už na to není čas, ani když jsme v důchodě. Se aktivně zapojují každý rok nejen třeba do takové krásné výstavy, jako je tady dneska, ale i do jiných akcí, třeba na vánoční jarmark, nebo když máme nějakou akci v létě, tak i rádi přijdou mezi ty mladší ročníky, ale vůbec jejich práce se mi hrozně líbí. Výstava tak měla také další cíl – povzbudit mladé generaci chuť k ručním pracím. Klub seniorů je v Sudicích velmi aktivní, za což sklízí díky nejen od starosty, ale i místních občanů. Víte, bych jim rád poděkoval, protože už loni dělali výstavu Betlému, a teďka mají výstavu ručních prací, takže je to fakt obdivuhodné, že oni se umí tak dát ten kolektiv dohromady a že umí udělat takovou krásnou věc, jako je třeba tady ta výstava, a fakt jim děkuju. Poděkovat bych chtěla paní Mileně Švarcové, která byla kdysi ředitelkou mateřské školky, která nám to tady pomohla naaranžovat. A všem členkám, které se zapojili do úklidu a do aranžování. Ze Sudic Markéta Aninková.